To už nějak pak vylezu. To si sice už vůbec nepamatuju, ale to už je 6. Dobrý, Robert! Můžem zem? Tak dneska jsme se tady sešli na natáčení cesty Drobkův strop na Býčí skále. Jsme v Josefovském údolí a Býčí skála je v podstatě největší skalní masiv tady. A ta linka je první, co člověka tak nějak udeří do oka, když sem přijde. Je to prostě mohutný strop a potom výrazný kout až na vrchol skály. Takže krásná cesta. Cestu udělalo duo Honza Krch s Honzou zvaný Drobek, s Honzou Přikrylem v roce 71. Já mám pocit, že jsme to nazvali Kletba Býčí skály. Pak to žilo dál nějakýma strop Býčín a podobně. Říká se tomu Drobkův strop, ale já si myslím, že by se tam mělo minimálně dodat, že to není v žádném případě moje cesta, že to když tak už je cesta třeba toho Honzy Přikryla. Jako vymyslel to on a průstup byl společný. Cestu jsem poprvé lezl v prosinci 2009, kdy jsem to vlastně lezl jako svoji první hákovačku. Vím, že tady bylo plno sněhu a nikdo tady nebyl a bylo to takový prostě klasicky krasovsky romantický. A vůbec mě tehdy nenapadlo, že budu někdy schopen to jakoby lézt volně, což se stalo o 6 let později, v 2015, myslím, na podzim jsem to začal zkoušet a já nevím, třeba 2-3 výjezdy mi trvalo, než jsem to vymyslel a než jsem to převezl. No. Tak lezem Drobkův strop. Leze se to na 3 délky. První délka je do jeskyňky, dneska 6+, dejme tomu. Začíná to traverzem lehkým, dostane se člověk pod takovej kout, který v podstatě se bere jenom v jednom místě, jinak jsou chyty kolem, lišty a madýlka. Je dobrý, jak jsem říkal, prodlužovat jištění a cvakat ho co nejméně, aby to potom v té horní pasáži netáhlo tolik. No tím koutem, který je trošku rozbitej, tak se vyleze na štant. No a pak začne samotný stropový lezení. Druhá délka vede právě tím samotným stropem, 9- za mě, kdy je to série kroků po dobrých chytech, ale s horšíma nohama. Je tam dobrý lézt těma nohama napřed a různě fintičky, paty a tak tam používat. Necvaká se tam jedno jištění. Nejtěžší krok je asi pro mě, já mám vymyšlený takový program, že potřebuji dostat právě pravou patu hodně dozadu, abych mohl levou ruku uvolnit a vykřížit do lišty malé, takže to je asi nejtěžší. Jako trošku je diskuze, jestli je to 7B nebo 9-. Já nejsem stropový lezec, takže pro mě je to těžký. Já si myslím, že to 9- je, že když to srovnávají prostě s Frankenjurou ze Španělskem, tak si myslím, že 9- sedí. No.
No, pak už člověk chytne takový madla, takový hodiny to jsou, kleště, tam se vyklepe, udělají se 3-4 tempa do kolene, je tam levý koleno, kde se dá dobře sklepat. Já jsem někdy začátkem 80. Tady byla samozřejmě velká skupina mladých aktivních lesců, kteří pak pohnuli obrovským způsobem s tím krasovým lezením. Jo, Pělka, Weiser, Nešpor, Ivo Straka, Petr Berich. No a ten Ivo Straka mě jednou potkal a říkal, že začali zkoušet volně strop bejčiny. Jsem říkal, to je úplně nesmysl, to nejde, tam nejsou chyty přece, vysí ve stropě. Ne, fakt tam chyty jsou, jde to, dá se tam do toho lehnout, dá se dát patička a tak dále. No a pak to zkoušelo teda samozřejmě řada lidí dál a dál. A první měl být Tomáš Pělka neboli Svišť až v tom roce 86, tuším. Ale já jsem sám nikdy to volně neviděl líst, až teda dneska při tom natáčení jsem poprvé viděl někoho, kdo to volně leze. Viděl jsem tady ty další cesty, ale ten strop jsem nikdy volně les neviděl. Čili dneska jsem se dověděl, že to jde volně. Kolik ještě? Když to člověk chce vést poctivě úplně celý, což se dneska v podstatě neleze, všichni vezou jenom ty první 2 délky, tak se musí na tom štandu, v tom vhloubeníčku, po té klíčové stropové délce přemotat lano a vlastně se dá vylízt takhle. Jistič může zůstat na zemi a jistit ze spod. Poslední délka teda, tam je asi úplně nejtěžší to vyloženě místo, to odlepení se od toho štandu přes jedno očko na takovou polici a pak už je to opravdu kout a tam už je to ani ne za 6, jo? Za 6 je to místo od toho štandu na tu polici. Hele, prostě Kras je moje srdcová oblast. Jo? Já jsem byl relativně na spoustě míst na světě, jo? A Kras je prostě moje nejoblíbenější místo. Z lezeckých oblastí vždycky říkám, že 1000 km od Olomouce není lepší oblast. Jo? Seus je víc než 1000 km, takže to je v pohodě. A co mě na tom baví? Právě ta variabilita. Jo? Tady se dá lézt celoročně. Dá se tu boulderovat, dá se tu prostě hákovat, dá se tu lézt sportovky, dají se tu lézt více délky. A hlavně jsou tady všechny styly. Prostě od ladíček v Kolmim, přes stropy, přes morálové věci. Jo? A všichni vždycky, když mi říkají začátečníci, kam vyjet prostě na Moravě, na severní Moravě nebo na jižní, abych si dobře zalezl, aby to bylo bezpečné. A tak všem říkám, jeďte do Krasu, nechte si poradit dobré cesty a začněte tady. Hele, já teď mám v Krase něco kolem 1400 cest, jo? No. Do těch 9 plus, do 8 Aček, no. Myslím si, to jako je můj skromný odhad, že mám nejvíc cest v Krase vylezených, protože lezu všechno, jo? Já lezu i prostě trojkový kvaky a myslím si, že to je dobrý, protože člověk se tím rozvíjí a všichni říkají, že to je uklouzaný, ale mně přijde, že prostě jakmile se tady naučíš těma nohama hrát, tak už jako já si nestěžuju na žádný stupy, jo. A ta variabilita těch chytů, to je prostě neskutečný, jo. Když jedeš do Jury, tak lezeš většinou po dírkách. Když jedeš prostě, já nevím kam, tak lezeš po lištách, po oblinách, po něčem. A tady jsou to mnohdy tak divný chyty, že ani jako nevíš na první pohled, jak to chytit, jo. A prostě musíš to vymyslet. No, to je to klasický krasový 6+/9-. Jo? Když nevíš, tak je to těžký, když na to přijdeš, tak... A jak my říkáme v Krase, co zamkneš, to nepustíš. To je jak u vás na písku, ne? Se spárou. Spára je jeden velký chyt, tak u nás je to lišta. No. Parádní, tyjo, nádherná cesta. Jasný, ty brďo. Úplně
Famózní.